Televize Prima uvádí. Hlavní roli v českém znění Jaromír Meduna. Bobe. Zatracené psisko, pořád by si hrálo. Dejte ho do košíku, než probudí celý dům. Nosič! Je tu někde nosič? Postavte to sem. No, monsieur, jsem a valíze, procestovali jsme spolu celý svět. Byla to nehoda, Poirot. Ne, to je nedbalost. Nedovolím, aby s mým starým druhem zacházeli hrubě. Lidé už nejsou hrdí na svou práci. Takhle zmeškáme Charlieho pokus o překonání rekordu. Potom, vid, mon ami, vid. Vidíte? Spéroval jste nosiče a ujela nám loď. Nemusíte si nic vyčítat. O ne.
Další plavby jsou pro dnešek zrušeny a Charlie startuje za půl hodiny. Nic není ztraceno, Monami. Excuse moi, monsieur. Je to velmi naléhavé. Jsme zahraniční pozorovatelé toho pokusu o rekord. Odvezete nás do klubu motorových člunů? Prosím. Hastingsy. Jenom si to představte. Za pár minut se z Charlieho může stát nejrychlejší člověk na světových vodách. A až ten rekord padne, strávíme několik dní s báječným jídlem, znamenitým vínem a daleko od lidí. Mondě. Tak jako tak. Mi bylo jasné, že mám rozbitý rychloměr, když kolem mě prosvištěla kachna 130 a ve stejném směru. Charlie! Butlere, drahý kamaráde, jsem rád, že jsi psi. Báli jsme se, že to zmeškáme, ale jak vidím... Je to tak, kamaráde, beze mě to nezačne. Nesmím ti představit. To je jistě on. Dámy a pánové, chtěl bych vám představit velkého Hercula Poirota. No ne, ten Hercule Poirot? Znáte nějakého jiného? Moje sestra Tereza. A tohle jsou... Ale k šertu s tím, však je poznáte během víkendu. Je to vaše krevní skupina, ničemové dojemy. Myslím, že je nejvyšší čas. Dobrý den. Pravda, máte 15 minut na to, abyste obsadili první řadu. Postarej se o ně, Terezo, jsou to přátelé. Spolehni se, Volks. Odnesete, prosím, jejich zavazadla. Jistě, že, madam. George právě přichází, dámy a pánové, muž, na kterého všichni čekáme. Jak všichni víte, Arandel je místní občan a sponzorem tohoto podniku je jeho teta. Nazdárek, teto Emily. Teto Emily. To je teta Emily. Jistě. Chtěla bych vám představit svoji tety. Hercule Poirot, kapitán Hastings, Emily Arandelová. Enchanté, madame. Nevěděla jsem, že můj synovec má i tak význačné známé. A tohle je Vilemína Losnová, moje společnice. Madame. Doufám, že s vámi zacházejí slušně, pane Poirot. Vím, že jídlo bude znamenité, ale ta společnost... Jsou nadšení, madam. Je to vzrušující. A až ten světový rekord padne, oni se vzdálí. Odejdou. Ano, ano, však já vím. Chci, abych vás představila. Tohle je Bob. Enchanté. Jsem zvědavý. To mi povídejte. Nechci, abyste s námi povečeřet, pane Poirot. Jen v rodinném kruhu. Musí projet měřenou míli za méně než 29,58 vteřiny, aby překonal současný rekord držený komandérem vůdce. Dnešní podmínky jsou skvělé. A sám pán Arandel mi řekl, že jeho člun Spirit... Koukni tamhle! Počkej na mě! ...připravený. Oh, tady je, máme. Ahoj, to je Emily. Ahoj, děti, ahoj. Opatrně. Ahoj, ahoj, jak se máš? Výborně, výborně. Moje a její manžel, pane Poirote, Bella a Jacob Taniosovi. Jacob tady vyučuje na medicíně, ale bohužel nám dají brzy s Bohem. Proč vás tatínek odveze do Řecka? Bude se mi stýskat. Emily, zavřeli moji katedru na univerzitě. Emily? Je Charles dobře připravený, nebo se máme začít modlit? Charles to bez potíží zvládne, vždycky měl z pekla štěstí. Má tam dobré známe. Emily, tak jsou dvě hodiny, drahá, je čas. Tak vy ho tedy dej. Neprohlédnete si člun, pane Poirote? Ne. O, to já bych moc rád. Výborně, pojďte ji vidět. Pojďme, rychle. Kdy naposledy jste byla na prohlídce u Grangera? Proč? Vypadám nezdravě. Naopak. Proto se ptám, proč berete ty zbytečné jaterní pastilky. Já myslím, že je to věc Emily, doktore Taniosi, ne vaš. Dámy a pánové, chystá se promluvit starosta Keswicku. Dámy a pánové, jistě nejsem sám, kdo chce popřát hodně štěstí Charlesi Arandelovi, který se připravuje na překonání světového rychlostního rekordu. Charlesi, drž se! Bůh vás provázej, pane, Bůh vás provázej a zlomte vás. Hodně štěstí! To nedokážeme. Musíme se pokusit. Tamhle to je on. Pane, pospěš si, pospěš si. Pane Poirote. Pane Poirote. Pane Poirote. O, potrhlé sestry Tripovi, nevšímejte si jich, ano? Pane Poirote, možná vám připadáme divné. Lidem se tak zdáme, víte? Sestry Tripovi, rozumíte? O to teď ovšem nejde. Musíte zastavit ten člun. Já, madam, mais pourquoi? Protože se má stát něco strašného. Přišli jsme co možná nejrychleji. V poledne jsme dostali vzkaz od generála.
od otce tety Emily je už 30 let po smrti. On není mrtvý, žije na onom světě. To on nás za vámi poslal. Ale jak jste věděli, jak on věděl, že přijede Poirot? Šeptanda, funguje to dokonale. On viděl vodu zakalenou krví. Zrovna tam, na jezeře. Zločin? Temná síla. Musíte to zarazit. Ale já nic nezmůžu, madam. Není to v mé moci. Do příštího pokusu. Opatrně! Nazdárek, Bobe! No jo, ty ses do nás ale pustil. Tak už dost, hodný pejsek. No. Dovolte, Hastingsy. Pejsku, sedni si. Bon, jsi moc chytrý. Bon, merci. Alo. Výborně. Skutku moc milé uvítání od monsieur Boba, madame Wilhelmina. Dovolte, abych vám představila doktora Grangera, věrného rodinného lékaře. Monsieur le docteur. Moc mě těší, Poirot. Dobrý večer. Vítejte v Little Greenhouse, pánové. Merci. Bob by vám chtěl něco ukázat. Jsi magnifixa, Hastingsy. Co je to za rasu? Je fox terrier. Ne, Charles, nedám ti další peníze. Ten tvůj člun mě ustál celé jmění. Já udělám všechno, abych ten projekt udržel při životě a nedovolím nikomu, ani tobě, aby mi v tom zabránil. Dobrý večer, pánové. Rodinná hádka. Hádáme se pořád. A mimochodem, jestli máte zájem o vyhořelý kluzák, najdete ho v doku. Dobrý večer, pánové. Měla to být oslava, ale nakonec z toho mohla být také pohřební hostina. Prosím tě, stalo se to už mnohokrát. No, když jinak nedáš, mohu ti dolít? No, myslím, že dokud. Tentokrát je to jako horká jel v kloube, jako žhavý uhlík na těle. Tady mezi prsty, vidíte? Slabý revmatismus, požádejte doktora, aby vás ušetřil. No, něco mi najde, ale co, když mi nic nedí? Potom nic nenajde. Ale jak můžu mít jistotu, že hledal pořádně? Nastal čas, Izabel? Ticho! Máme tu návštěvu. Vítejte, příteli. Vítejte. Oh.
Já, generál Julius Arundel, přináším zkazy z onoho světa. Kde je Erkil? Musím mluvit s Erkilem. Madam. Ten vzkaz je od M.P. Má nějaký váš příbuzný iniciály M.P.? Oui. Marie Poirotová, to byla moje babička. Říká, že jste měli štěstí. Ale štěstí jen zřídka, kdy zaklepá dvakrát u stejných dveří. Dnes večer dole u jezera nebezpečí sice ustoupilo, ale jen aby znovu nabralo sílu. Vidím, jak se přibližuje. A pro tentokrát se zaměřilo na Emily. Proč toleruji tyhle nesmysly, to nepochopím. Sas, projdo, písa, olus. Co to k čertu říká? To bylo řecky. Říká, že jste byli varováni. Jen mě zajímalo, jestli můžete spát. A proto jste mě vzbudil. To je vskutku ohleduplné, Hastingsy. Oh. Promiňte, Poirote, to ta záležitost u večeře. Generál se vzkazem od vaší babičky. Jak jen jí mohl znát? Regardez, mon ami. Má nějaký váš příbuzný iniciál je H? Ano, můj strýček Jack, co mi vzkazuje? Vzkazuje vám, abyste se vrátil do svého pokoje a nechal mě spát. Dobře. To je úžasné, Poirot. Žel bohu, jenom jsem hádal, mon ami. Těžko nenalézt Johna, Jamesa nebo Jacka v anglické rodině. Stejně jako nenalézt Marie v Belgii. Ano, ano, asi máte pravdu. Ale co ta temná síla? Je v mysli Izabely Tripové, mon ami, a nikde jinde. A přece, víte, není kouře bez ohně. Je naživu. Koukněte! Bobův míček! Asi na něj šlápla a ztratila rovnováhu.
Pane Poirot, madame. Srdečné díky, že jste přišel. Emily se po vás scháněla. Pořád o tom přemýšlím, pane Poirot. Šlápla jsem opravdu na Bobův míček. Nikdy ho tam nenechává. Možná to nejsou zvířata, co vás sužuje, ale třeba jsou to lidé. Jak živí, tak i mrtví. Přeci nevěříte, že Isabel Tripová mluvila pravdu a já jsem v nebezpečí. Žel bohu, je to možné, madam. Může to být kvůli mým penězům. Co byste dělal vy, pane Poirot, na mém místě? Kdyby má rodina měla prospěch z mé smrti. Bien? Neprodleně bych sepsal novou závěť a vše odkázal příteli, kterému věřím. A jemu byste to oznámil? No, pady tu. Ale těm, kteří byli uvedeni v původní závěti, bych to oznámil. To by se rozlobili. Oui, bien sûr. Ale postarali by se, aby mě nepotkala žádná nehoda. Doufali by, že jednou závěť změním v jejich prospěch. To se mi líbí. To se mi líbí, pane Poirote. Un médicament, doktore? Ano, Poirote. Exprotin na Emilina játra. Vždyť má ty pastilky. Driák. Od místního bylinkáře. Vyhodil jsem je. Dobré jítro, Emily. Přinesl jsem vám lék na vaše játra. Abych se s vámi promluvit. Snad na zahradě, paní Taniosová? Ne, to je příliš riskantní. Navštívím vás popoledně v klubu motorových člunů. Tenhle monsieur Wordsworth, místní básník, mi leze na nervy Hastingsy. Je to evidentně člověk propadlý depresím. A víte, co mu zlepší náladu? Mon ami, dobré víno, velký biftek, společnost okouzlujících žen? No, je narcis, kterýž to u jezera, u lesa, ve vánku. Ve vánku tančí a sebou třepotá. Prosím, tudy, madam. Děkuji vám. Dobré odpoledne, madam. Nebudu chodit kolem horké kaše. Charles a Teresa ždímají jste ty Emily peníze už léta, ale ona je teď začala odmítat a dělá správně. Uklidněte se, sedněte si, madam. Děkuji vám. Ten pád nebyla nehoda, pane Poirote. Jeden z nich ji strčil, ale kdyby se můj manžel dozvěděl, že jsem je obvinila, on by... Bojíte se ho, madam? Ne, odpusťte. Aspoň tady jsem v bezpečí. Proč tady? Lidé jako Jacob nejsou vítáni v klubu motorových člunů, kapitáne. Koma? On je jiný. Cizinec. Memoási. Ano, ale vy jste slavný, pane Poirote. Chtěla bych, abychom tuhle schůzku uchovali v tajnosti. Jistě, že, madam. Ahoj, tetičko. Dobré jítro, teto. No není dnes krásně. Den jako malovaný. Tvoje růže jsou nádherné. Tři návštěvy za 3 dny? Jaká to pocta? Vypadáš mnohem lépe, teto M. To bude asi tím, že jsem změnila závěť.
máte na nebi, nenapadlo mě, že vám dvěma dojde řeč. Ty jsi změnila svůj závěť? Ano, drahoušku. Svojí rodině nezanechám ani pětník. Když nebudeme dědit, kdo tedy? Proč jsi tak rozhodla? Co jsme ti vlastně udělali? Vyhrožoval jsi mi, Charlesi. Nedovolím nikomu, aby mi v tom zabránil. Vzpomínáš si? To nebyla hrozba, to byl vtip. A ten stříbrný servis, co jsi mi slíbila? Co se s ním stane? A obrazy této M? Říkala jsi, že obrazy budou jednou moje. Halo, Little Greenhouse? Vilemino, je tam Emily. Chtěl bych s ním mluvit. Ano? Jacobe? Chtěl bych se sejít, Emily. Mám o vás strach. Víte jistě, že to potřebujete? Ano, vím to naprosto jist. Ale co je to za lék? Nepochybuji o všem, co říkám. Nejprve mi pověste, jak vám je. Opravdu to chceš vědět? Jsem unavená, Jacobe. A stará. Asi proto pořád štěkám na Miny. Jediného člověka, který při mě stojí za všech okolností. Ona ví, že to nemyslíte špatně. No to mě potrž. Koukni na to. Láska, co myslíš? Doufejme, že ano. Je to dobrý člověk a skvělý lékař. Říkáš to přesto, že je k tobě tak chladný? Jsi tak velkorysý. I já si povšiml, že jste unavená, Emily. A chci, abyste vyzkoušela tohle. Ten recept máme v rodině 200 let. Úplná novinka na řeky. Jacobe, nemyslíš, že mě chce někdo zavraždit? Emily, kdo by to asi dělal? Poirot si myslí, že je to možné. Pane? Pane Poirot. Přišel za vámi jistý gentleman, pane. Čeká venku. Požádejte ho, ať jde dovnitř. Raději ne, pane. Není členem. Ani já nejsem člen. Je to doktor Tanius. A on přeci není slavný. Monsieur? Proč děsíte tu Emily, pane Poirot? A kdy jsem ji děsil? Říkáte, že ji někdo usiluje o život. Mám povinnost, monsieur, jí varovat. Nasloucháte výmyslům Izabely Tripové. Já nemluvím o výmyslech, monsieur, ale o zločinu, který ji může postihnout. A neobávám se sám. Kdo další tomu věří? Říkám, že nejsem jediný. Nikoho jste nejmenoval, protože nikdo takový není. Budiš tedy. V zájmu mojí rodiny a její duševní rovnováhy buďte tak hodný a už s ní nemluvte. Ani mně není sympatický. Ovšem. Prosím vás, Hastingsi, ať nám číšník donese klobouky. Kam půjdeme? Do Little Greenhouse. Děkuji, drahoušku. Tady, prosím. Děkuji. Omlouvám se, drahá. Promiň. Měla jsem náročný den. Vypadáš poslední dobou velmi dobře. No nevypadá báječně, Julie? No jistě, drahá. Proč mi pořád všichni lžou? Vypadám příšerně. Vilemino, v kabelce mám lahvičku. Podej mi. Nechcete své jaterní pastilky? Kdybych chtěla jaterní pastilky, řekla bych to. Tu lahvičku.
Jacob mi ji dal dnes odpoledne. Je to jeho recept. Ty si to chceš vzít, pro boha? Ne, vždyť je to z Řecka. Bylo by mi jedno, i kdyby to bylo z měsíce. Potřebuji na vzduch. Ano, to vám prospěje. Máme krásný večer. Nechej mě být, pro Krista pána. Vždycky mi šlo jenom o Emilino dobro. Však ona to ví, drahoušku. V hloubi duše to jistě ví. No ovšem, ty jsi učiněná světice. Neboj se, drahoušku. To je její duše. Rozpíná se do éteru. Říct, že umírá? Překračuje práh. A my to můžeme sledovat. To je úžasné. Emily! Opatrně! Nazdárek, Abe. Kyske se mi sjepo. Dovolíte, madam? Pane Poirote, co se děje? Je v pořádku? Ne, madam. Je mrtvá. To bude všechno. Děkujeme. Přivolejte koronera, který provede bitvu Emily Arundelové. Lituji, pane, ale v našem kraji zacházíme s neboštíky s úctou a zvláště s takovými, jako je slečna Arundelová. Ale její smrt, monsieur, není objasněná. Můžete s ní pohřbít i důkazy. Já potřebuji jen jediný důkaz. Úmrtní list. Tam stojí, že zemřela na selhání jater. Ale... Tím to končí. Hm? Zná naši podstatu. On ví, že jsme jenom prach. Lidský život je jako tráva. Neboť kvete jako luční kvítí, dokud se nepřižene vítr a nezmizí. A jeho místo neosiří. Ale boží dobrota zůstane navěky s těmi, kteří se ho bojí. A boží spravedlnost zůstane navěky s těmi, kteří v něho věří. Milé, že jste tu, pane Poirote. Nebyla to špatná ženská. Měl jsem mi to někdy říct. Na tento svět si nic nepřinesl. A nic si z něho neodnesem. Pán dává a pán bere. Požehnáno budiš jméno našeho pána Ježíše Krista. Návštěvu si vítal vrtěním ocásku, dnes ale nevrtíš.
děkuji. Vy také ne. Já také ne. Dámy a pánové, advokát slečny Arandelové mě požádal, abych přečetl závěť, jelikož jsem její vykonavatel. Je to prostý dokument sepsaný 10. tohoto měsíce. Všechen Emilin majetek připadá Vilemíně Losnové. Ne. Ne, to není možné. Rodina nedostane nic? Ne. Myslíli, doktor, chtěl bych vědět, kdo měl prospěch z původní závěti. Všichni v místnosti, do určité míry. Většinou šlo o několik set liber. Charles, Teresa a Bella by dostali lví podíl. Proč? Myslím, že byla zavražděna, misie. A kdo ji zavraždil? Nemyslete si, že jsme si nevšimli, jak se k sobě potají máte a kujete pikle jako dvě malé děti. Nemůžou za to oni, ale náš Belgičan. On jí donutil, aby změnila závěť. Emily zemřela na selhání jater. A vy jste jí pomohl do hrobu, když jste vyhodil ty jaterní pilulky, že? Nebyli k něčemu. Vítězství reklamy nad lékařskou vědou. Vím, že jí někdo usiloval o život. Mohl jsem ji zachránit. Tato otázka mě bude provázet až do hrobu. Pojďte za mnou. Ráno potom, co Emily Arandelová upadla, jsem prohlédl dům a v soklíku si povšiml šroubu s okem, ke kterému se mohla přivázat šňůra a natáhnout na druhou stranu k zábradlí. Myslíte tím nějakou nástrahu? Precizma. O, jen pokračujte, pane Poirote, zní to zcela průkazně. Jasný důkaz podle mého. Ale vrah dělá chyby. A první udělal, když odstranil ten šroub s okem. Teď totiž vím, že tu nebyl jen tak. Co ty vlastně děláš, Charlie? Ty jsi nevšiml, Butlere? Jezdím na člunech. Rychle. Mm-hmm. Tak, tady. Ano, vlastně, ale pane. Díky. Čím se živíš? No, dokud žila teta M, byl jsem něco jako investiční poradce. To zní zajímavě. Hmm. Já radil a ona investovala do mě. Dokud nezměnila tu zpropadanou závěť. Za což vám, Monsieur Poirot, merci beaucoup. No, on to považoval za správné. Opravdu? Znovu a znovu si kladu otázku Hastingsi. Zdali ta rada, kterou jsem jí dal, byla správná nebo špatná? Mohl jsem zabránit její smrti? No, bylo-li to selhání jater, tak to nebylo možné. A co způsobuje selhání jater, Hastingsi? Přece stáří. A já říkám, že byla zavražděna. Za celou kariéru mě žádný detail tolik netrápil. Motiv, Hastingsi. Kdyby zemřela dřív, než změnila závěť, to bych chápal, musíme ji zabít, abychom dědili. Ale potom... Komu to prospěje? Mohla to být msta. Promiňte, pane... V salonku na vás čekají jedna dáma a gentleman. Mají sebou psa. A není to Fox Terror? Když myslíš, že to bude k něčemu dobré? Ano, myslím. Pojď sem. Zatracený pes neví, jak se chovat na veřejnosti. Tak projevuje zármutek. Ach, Bobe, chovej se slušně. Bobe, sednout! Voilà. Hastingsi? Máme zvláštní prosbu, Poirote. Vilemína chce, abyste ji vyslechl. Mais pourquoi? Abych se nedostala do lidských řečí. Oni řeknou, že jsem... Že jsem... Zavraždila tetu Emily Arandelovou, abyste měla prospěch z její závěti. Tak vidíš, i on si to myslí. Ale přísahám, já nevěděla, že zdědím její peníze. Nikdo to nevěděl, madam. To jsem jí poradil já. Nicméně, Poirote, něco nás napadlo.
Pověz mu to, drahoušku. Vzpomněla jsem si na to, když jste říkal, že se Emily pokusili zavraždit. A když je teď mrtvá... Víte, noc před tou nehodou mě Bobo vzbudil a chtěl si hrát. Buď ticha, Bobe. Někdo s ním byl na schodišti. Toho dotyčného jsem požádala, aby ho dal do košíku. Dejte ho do košíku, než probudí celý dům. Do tváře jsem mu neviděla, ale na županu měl monogram ve zlaté výšivce a s iniciálami T.A. Teresa Arandelová. No to snad ne. Bojím se, pane Poirote. Mohu být na řadě. Svého strachu se můžete zbavit. Dejte dědictví těm z původní závěti. Oh, ale to by se přeci neslučovalo s tím, co si přála Emily. Možná. Pojďme, drahá. Myslím, že jsme panu Poirotovi poskytli námět k přemýšlení. Je tu ještě něco, pane Poirot. Madam? Jde o Boba. U mě se mu moc nelíbí. Vy naproti tomu jste očividně jeho člověk. Nemohu přijmout takovou zodpovědnost. Jinak je s ním bohužel konec, Poirote. Verčit psa před snídaní. No, Monami, Bob má bohužel zcela jiné návyky než Poirot. Trocha pohybu vám určitě přijde k duhu, Poirot. Ale vy se rád procházíte Hastingsy. Ano, to ano. Nože tedy... Ne, Poirote, Boba si k sobě nevezme. Dobré jítro. Dobré. Bonjour, mademoiselle. Chystám se na to už půl roku, až včerejší déšť mě k tomu donutil. Mademoiselle, asi to budete považovat za velmi podivnou otázku, ale nevlastníte náhodou župan, na kterém jsou iniciály T.A.? Někde ho mám, ale nevzala bych si ho za nic na světě. Comment? Koupila jsem ho, než to byla velká móda. Teď už ho nosí všichni. Proč? Vilhelmína Losnová v něm někoho zahledla v noci před tou nehodou. A bojí se o svoji bezpečnost. Bohužel ne natolik, aby vrátila zděděné peníze. Už na tom pracuje můj advokát. Při troše štěstí zruší tu závěť. A já si budu moci dovolit slušné bydlení. Je to opravdu nádherné. Jsem moc ráda, že se ti to líbí. O, pane Poirote, máte telefonní hovor. Vezmete si to tady, pane. Vy, kdo se mnou chce mluvit? Slečna Emily Arandelová, pane. Vždyť je mrtvá, Monami. To si s ní musíte vyřídit sám, pane. Poirot, prosím. Pane Poirote, jsem z toho celá pryč. Isabel je právě teď ve spojení s Emily. Vyřiďte jí tedy moje srdečné pozdravy. Přišla za námi z éteru, právě když jsme pili druhý šálek čaje. Velice touží s vámi mluvit. Mám jí předat? No. Ať nechá vzkaz. Já se ozvu později. Merci. Emily.
Emily dobře ví, že si její úmrtí vyčítáte a říká, že je to velmi pošetilé. A chce, abyste upokojil svoji mysl. No, no. Navrhla nám, abychom prostě uspořádali seanci a pozvali všechny, které podezíráte. Totiž všechny, které podezíráte, že jí pomohli na onen svět. A až je tu budeme mít pohromadě všechny, Emily, prostřednictvím Izabely, určí toho, kdo to má na svědomí. Co vy na to, pane Poirot? Ale já myslím, že je to báječný nápad. A kdyby se měla konat ta seance? A co takhle v pátek večer, v 8 hodin? Obstaráme pohoštění, bude to učiněná slavnost. Učiněná slavnost. Pátek v 8 excellence. A vy jistě zařídíte, aby se dostavil i doktor Tanios, že ano? Oui, oui. I když zepry mají vrátit do Řecka. Do pátku tady zůstanou, madam. Ani přestěhování do jiné země není důvodem k vraždě. Já jsem toho živým důkazem. A ta lahvička s lékem, kterou Emily dostala od Jacoba a ze které se napila těsně před svojí smrtí, vás vůbec nezajímá? Au contraire, madame. Zajímá mě velice. Kde je ta lahvička teď? Mademoiselle Saro, momentálně mě zajímá domácí lékárnička. Máte takovou? V koupelně nahoře, pane. Mohu ji vidět? Račte za mě. Merci. Vždycky ho chytí, ani jednou nemine. A míček potom odnese do košíku. Vy nad tím Fox terorem nežasnete, Hastingsy? Mám-li být upřímný, jeho repertoár mi připadá omezený. Doktor Granger přeci říkal, že je vyhodil. Vyhodil ty, které našel. Vždycky měla v zásobě další krabičku. Doktor Jacob Tanios, Hope Cottage, Hogshead. Podívejte mi, to je nádhera, to se u nás neví. Bože, to opravdu příšerně, Poirot. Oui. A jak říkali sestry Tripovi, Emily se toho napila. A jejich seance, víte? Proč myslíte, že se dostaví všichni? Protože ten, kdo by se nedostavil, by tak dokázal, že něco skrývá. Promiňte, Monsieur Poirot, ale jako vzdělaný člověk přece nevěříte na seance. No, Monsieur, já na ně nevěřím, ale věří na ně ostatní. Tudíž toho využijí. Je to příležitost pro sestry Tripovi. Mohou obvinit, koho chtějí. Přesto, madam, vy sama se dostavíte? My uvidíme. A vy, monsieur, vy prý chcete brzy odjet z Anglie. Smím vědět, proč? Protože v Řecku mohu provozovat praxi. To bys mohl i tady, kdyby tvý přátel... Bello, John Granger nemůže ovlivnit názory svých pacientů. Váš manžel je cizinec a zdejší ho považují za samotného ďábla. Ano. Váš lektvar, nemýlím-li se. Byliný výtažek obsahující mnoho vitaminů a minerálů. Života budič, jak se říká tady v Anglii. Který jste dal teď Emily Arundelové. Buďte tak hodný a ochutnejte. Vy si ale zahráváte, pane Poirot. Ne, neochutnám. Mais pourquoi pas? Je to, jak říkáte, života budič, nikoli jed. Ano, Jacobe, co je na tom špatné? Nic. Tak nám to dokáž. Věřím, že byste se napil. Ale co, když to otrávil někdo jiný? Pořád z něho má strach, Hastings. Já bych řekl, že hrůzu. Já bych to řekl jinak.
Já bych řekl, že už ho nemiluje. A ptám se, proč jejich láska vyletěla oknem? Asi kvůli němu. Je to vrah. Eh bien, uvidíme, co Scotland Yard řekne na ten Tanio Souflek a pošleme jim ho rekomando, tak? A mezi tím? Mezi tím navštívíme vašeho dobrého přítele, Monsieur Charles. Monsieur? Nemám rád, když se tady někdo ochomítá. Bez urážky. Kvůli bezpečnosti. Kdyby došlo k dalšímu výbuchu? Jak pokračují opravy? Šlo by to mnohem rychleji, kdyby teta M vysolila nějaké peníze. Mohl bych si najmout mechanika. Byl jsem u toho, monsieur, když vás odmítla. Myslíte, že jsem ji chtěl zastrašit? Vy nevíte, že ona měla pro strach uděláno. Ne. Ale vím, že pomsta bývá sladká. A vy jste velmi vznětlivý, stejně jako vaše sestra. A proto jsme podle vás podezřelí? Podle mého monsieur jsou tady podezřelí všichni. A všichni jsou v pátek zváni na večírek, včetně vás a vaší slečny sestry Terezy. Večírek? Kdo ho pořádá? Vaše teta Emily Arundelová. Já, Emily Arundelová, za vámi přicházím s temným poselstvím. Zlo, před kterým nás varoval můj otec, zapracovalo. Kde je doktor Granger? On se omluvil, Emily. Oh, tihle ti vědci, co ničemu nevěří. Nevadí, protože někdo v téhle místnosti mi pomohl na onen svět. Nemám pravdu, pane Poirote? Jinak řečeno zavraždil, madam. Ovšem. Vidíte, jak sebou všichni trhají? Máte špatné svědomí, pane Poirote? A co tvoje svědomí, Vilemíno? Dobrá otázka. To jsi byl ty, Charlesy. Ty nikdy neváháš svádět svoje nedostatky na někoho jiného. Tohle je nesmysl. Tereso, ty vždycky bráníš svého malého bratříčka, ať se provinil jakýmkoliv zločinem. Bello, drahá, proč jsi ho vzala? Proč jsi vzala toho strašného muže? Mám dotaz, Emily. Jen pro pořádek. Měly sestry Julia nebo Isabel Tripovi nějaký podíl na tvém úmrtí? Ne, drahá. Ale dobře, že se ptáš. Mého vraha všichni znáte. Můj vrah je v tomto obývacím pokoji. Vidíš, jak se prohlížejí. Povíš nám, jak se jmenuje, drahá? Jmenuje se Robert Arundel. Robert Arundel? Nikdo takový není. Ale ano, je. Přece Monsieur Bob. Charles a Teresa,
Bella a Jacob, i Wilhelmina a doktor Granger. Ti všichni mohli spáchat vraždu Monami. Dlouhý seznam podezřelých. Není úplný, zapomínáte na sestry Tripovi. A ty dvě jsou sice pomatené, ale vraždu by nespáchali. A co jiného je vražda než jistý druh pomatení Monami? Sedni, Bobe. Hodný pejsek. Jedině ty znáš pravdu, Mumpety. Ty víš, jak jsem přela. A nejspíš také, kdo ji zabil. Ten dotyčný tě přehlížel, když líčil tu nástrahu. Říkal si, je to jenom Bob Fox Terror, neumí mluvit, nic mi nehrozí. Taková pošetilost nespa. My dva totiž víme, Bobe, že jednou mi všechno povíš. Jednou, příteli, až přijde čas. Odsud je báječný výhled, Poirote. Pojďte se podívat. Ne, my vám to věříme, Hastingsi. Čeká nás ještě moře práce. Nejprve musíme vrátit Bobovi jeho čest. Na té včerejší seanci dostala Bella Taniosová otázku, proč si vzala toho příšerného muže, tedy svého manžela Jacoba. To bylo zvláštní. Když byla Emily naživu, měla ho docela ráda. Po smrti změnila názor. Změnila názor, madam? Nebo se mýlila? Oh, Emily se nikdy nemýlila. A co když k nám nemluvil duch Emily Arundelové? Co když to bylo podvědomí Isabely Tripové? Proto si kladu otázku, nemohla se mýlit vícekrát? Neobvinila neprávem i Roberta Arundela? Ona je zkušené médium, pane Poirote. Je to jenom člověk, madam. Mohla byste mi povědět, madam, kdybych potřeboval jistou maličkost. Konkrétně takový šroub s okem. Kde bych ho našel? Nejspíš v doku, proč, Lun? A, jenže Messie Charles nemá rád, když tam někdo chodí. Bobe, přestaň s tím, prosím. No jistě, co jsem toho psíka poznal, chce mi něco povědět. Je to němý svědek, ale k Poirotovi promlouvá jasným hlasem. Povězte mi, madame, po té nehodě Emily Arundelové, které z dětí našlo ten míč? Malá Kaťa. Na odpočívadle nespa. Ebia, když skončí svůj trik, Bob vždycky vrátí míček do košíku. Ebiam. Někdo ho přemístil, aby to vypadalo, že na něj Emily šlápla. Teď můžeš táhnout semhle. No, no, správně. Terezo, co se děje? Bylo, drahoušku, přišli jsme si popovídat. Děti, běžte k sobě. Neslyšíte? Tak běžte, běžte. Jacobe. Charlesi. Budeme mluvit otevřeně, jestli to nevadí, o penězích, které by měly být naše, ale které zdědila povedená Wilhelmina Lawsonová. Terezin advokát říká, že je to marné. Musíme prý Wilhelmině dělat pomyšlení, aby se s námi rozdělila. Já s ní vždycky vycházela, i s tetou. To vy dva jste jí vždycky rozčulili. Podívej, zapomeňme na naše neschody i na to, jak zemřela. Protože na tom pramálo záleží. Faktem je, že je mrtvá. A její majetek připadl Wilhelmíně. Máme jí snad všechno nechat? Jí a tomu intrikánskému doktorovi? John Granger je čestný člověk a ten neintrikuje. Každému je jasné, že ti dva v tom jedou spolu. Tak co ty na to, Bello? Pro Krista pána, co se ohlížíš na něj, mluv jen za sebe. Nechápu, co s tím můžeme dělat.
Tereza má plán, jak získat zpátky aspoň jistou část. Ne! S pletichami na nás nechoďte. Seberte se a běžte! Jak chceš. Potom však nečekej, že se s tebou rozdělíme. Ano? Loajalita byla. Loajalita je všechno. Co pro vás mohu udělat, Poirot? Můžete mi říct, monsieur le docteur, proč jste nebyl na seanci? Já na tohle nevěřím, ani to neschvaluji. Existuje jenom jeden svět, tady a teď. Je to fyzikální jev. A také ještě jev biochemický. Po smrti nic není? Nic než zbožná přání. Velmi nebezpečná. A obzvláště pak pro psy. Kdy půjde Bob před soud? Nic takového, monsieur. Prokázal jsem jeho nevinu. Ale povězte mi, doktore Grangere, vy jste léčil Emily Arandelovou na jaterní potíže, nespa? Ano, exprotinem a čas od času také mírnými sedativy. A ty jaterní pastilky, co užívala? Dostanete je v lékárně. Nijak vám nepomohou, ale také ani neuškodí. Musím s ním mluvit, je to moc důležité. Teď vás nemůže přijmout. Promiňte, doktore Grangere, vysvětlovala jsem paní Taniosové, že... To je v pořádku, paní Finchová. Děkuji vám. Omluvám se, že nepromiň, myslela jsem, že se sám... No, madame Tanisová, my jsme na odchodu. Ne, ne, pane Poirote, prosím, zůstaňte. Chci požádat Johna, aby vám pověděl o Jacobovi. Bylo, rozmysli si to, dobře. Ne, musím s pravdou ven. Jacob mi v jednom kuse káže o loajalitě, ale co moje loajalita, k tetě M? Prosím. Odvážné rozhodnutí, Belo. Letos na jaře jsem vzal Alexise a Kaťu na jezero v Ulswateru. Bylo parno a tak jsme si před obědem zaplavali. Alexis měl na zádech četné podlitiny. Zeptal jsem se, jak k ním přišel. Zapomněl jsem, co přesně odpověděl. Na co si se vymlouval? Říkal, že se popral ve škole. Čemuž jste nevěřili? Ne. Večer jsem si pak s Belou nerušeně promluvil. A ona se přiznala. Řekla, že Alexisovi podlitiny jsou od výprasku, který mu dal jeho otec. Ježíši Krist. Tak proto se ho bojíte. Ba co víc, myslím, že mohl zabít tetu Emily. Lze-li soudit podle podlitin na chlapcových zádech, řekl bych, že je toho v každém případě schopen. Nikdy mi nebyl sympatický, jak se pořád směje, a teď se dozvíme, že je netvor. No, Hastingsi. Něco jsme vyslechli, ale důkazy budou, až dostaneme tu analýzu ze Scotland Yardu. A vy myslíte ten lektvar? Oui. No, mezitím? Mezitím, Hastingsi, buďte trpěliví. A pojďme na kávu do salonku. Ach, kapitáne. Děje se něco, Voltře? Proboha ne, pane. Jen mě tak napadlo, že vy jste přítel pana Charlese. Nemohl byste ho tedy požádat, aby věnoval větší pozornost klubovým účtům? Chcete říct, že ještě nezaplatil? Já chci říct, pane, že na to asi omylem zapomněl. My si tohle provádíte každý den? Jestli plním slánky? Vy? Přijde na to, jak rychle se vyprázdní. Někdy je to za pár dní a někdy také za týden. Někdy i déle. Monsieur, vy jste genius.
slečno Losnova. Sáro, někdo je dole, chtějí mě zabít. Oh. Jsou dva. Ano, slečno, ale nepoznám je. Sobě zíkat. Dole u vody. A jak to, že tu nejsou stopy v loupání? Vysvětlete nám tedy, Kýli, ten obraz na zemi. Špatně upevněný. Spadl by dříve či později. Dějí se tu prapodivné věci, seržante. A souvisí se smrtí Emily Arandelové. Věci, které nemůžeme ovládat. Ubohý generál předvídal, že přijde zlo. Ano, ale můj superintendant se více zajímá o pozemské zločiny. Přeji vám hezký den. Dobré ráno, pane. Dobré ráno i vám, seržante Kýli. Pane Poirote, díky, že jste přišel. Madam. Proč tak vyvádí? Vyhrožoval jste mu utracením. On mluví anglicky? Nemusí mluvit, aby porozuměl. Povězte mi, mademoiselle Sáro, otevřela jste okno a vyhlédla ven. Co jste viděla? Dvě postavy běžící zahradou k jezeru, pane. Myslíte, že mě chtěli zabít? Bien, madame, ale zločin se nezdařil a jeho účel je tudíž neznámý. Asi bych tu měl pár dní zůstat, nemyslíte? Jestli má na Vilemínu někdo spadeno? Oh, to by bylo milé, Johne. Cítila bych se mnohem bezpečněji. S Bohem. S Bohem. Au revoir, madame. Tenhle doktor Granger Hastings je vždycky na její straně. Možná, že čeká na svoji šanci. A co ti lupiči, o kterých mluvila slečna Losnova? Tenhle případ má mnoho párů Hastingsy. Charlesa a Terezu, Belu a Jacoba. Biancir Jacob mi dělá starosti. Protože teď víte, čeho je schopen? Protože teď víte, co se o něm říká. Dobré ráno. Bonjour. Seržant Keely nám pověděl o tom vloupání. Zase ta šeptanda? Jdeme jim poskytnout morální podporu. Další pár, monami. Akce řídíme z Bonneville v Utahu. A pokud jde o vybavení, Charlesy, nic by vám nescházelo. Snad jenom to anglické počasí. Uvažujte o tom. Dobrá. Hastings, si mám prosbu. Ať teď řeknu cokoliv, musíte přitakat. Jednal jsem někdy jinak, Poirote. Poirote, butlere, dobré odpoledne. Člun je opravený. Mimochodem, můžete se přijít podívat. Dáte si něco? No, merci beaucoup. Povězte mi, pokud jde o zrušení závěti, uspěl váš advokát? Ne, bohužel neuspěl. Mezemí. I já se vyznám v právu i v tom, jak ho využít v něčí osobní prospěch. Vzpomínáte si na Fairbankův skandál? Při té příležitosti já, Hercule Poirot, porušil zákon, i když jen na krátký okamžik. No a? A to též bych mohl zopakovat ve vašem případě. Vy byste nám to dědictví vrátil? Náš advokát to nedokázal. Monsieur, já jenom říkám, že tu jsou jisté možnosti. Ale vy sami nesmíte dělat nic, je to jasné? Nic. Protože někdo se už vloupal do Little Greenhouse. Opravdu? Kdo? Ano, kdo asi. Další záhada. Au revoir. Jaký to mělo smysl říkat, že jste porušil zákon? Jsou mladí a bláhoví, Hastingsy. Nabízím jim nepoctivou pomoc, aby neprovedli věci, kterých by litovali.
Ale chtěl jsem se vás na něco zeptat. Váš přítel, Monsieur Charles, proč vám dal přezdívku Butler? Anglický humor, Poirot, to byste nepochopil. O, že bych nepochopil vtip? O contraire? No, je to Butler. Podle Butlera Hastings. Ano. Je moc milé, že jste se zastavili. Děkuji. Naschledanou. Všichni jsou tak někde hezky. Moc vděčná. Tak pojď, už je dost pozdě. Ráda jsem vás viděla, Isabel, Julie. A díky za vaši pomoc. Tak pojďme, drahá. No to jsou věci. Temná síla. Ano, ano, pojďme domů. Oh, to bych do nich neřekla. Díky, že ses k nám nastěhoval, Johne, ale budou nás pomnout. Jenom za našimi zády, miláčku. Co na tom záleží? Na tomhle místě upadla. Chudák Emily, obdivoval jsem jejího ducha i sílu jejího charakteru. Proč myslíš, že je lidská duše zelená? Bílá by přece byla vhodnější. Nebo i červená. Proč zelená? Snad kvůli naší jednotě se zemí? No, je to rozhodně zajímavá myšlenka. Viděla jsem Emilinu duši, když umírala. Opouštila její tělo. Plynula z jejich úst a odlétala pryč. Zelena? A z jejich úst? Bello? John Granger. Je tam Jacob? Není doma. Má schůzi na fakultě. Co si přeješ? Mám dotaz. Nevíš náhodou, má-li doma nějaký fosfor? Obávám se, že ho někdo podal Emily. Fosfor? Od koho to víš? Mám jenom podezření. Wilhelmina něco říkala. Já teď... Zatím bydlím v Littlegreenu. Je fosfor nebezpečný? Vím, že se z něho vyrábějí zápalky a hnojiva. Přesně tak, drahá. Někdo jí ho mohl podat. Jacob? Zatím nevím nic konkrétního. Jenom se ptám, jestli má nějaký fosfor. Nic víc. Já nevím. Dobře. Raději mu neříkej, že jsem volal. Promluvím si s ním zítra. Vypadá to báječně, drahoušku. Kdo to byl, Bello? John Granger. A co chtěl? Nic. Tak sakra mluv! Co ti říkal? Doktore Grangere? Není vám nic, doktore? Co pak je, Sáro? Plyn.
Lynn, slečno Losnová, v pokoji doktora Grange. Johnny! Pomoz mi, Sáro! Škoda, pane Poirote, že nemůžeme exhumovat tělo. Rád bych znal detaily smrti Emily. Dvě úmrtí v jednom domě, to se tu nestává. Později, seržante. Povězte mi laskavě, co se tady stalo. Račte, pane. Plyn zaplnil pokoj doktora Grangera. Umřel na otravu kysličníkem uhelnatým. Ošklivá smrt. Přijměte mou upřímnou soustrast, madam. Proč by někdo zabíjel Johna? Byl to lékař. I ti mají nepřátele. Byli to stejní lidé, kteří se k nám vloupali předevčírem. Možná. Madam, buďte tak hodná a povězte mi. Neviděla jste včera večer někoho? Nepřišel k vám někdo nebo nevolal? Tripovi odešli po 8 a nikdo nevolal. John telefonoval později Jacobovi. Říkal proč? Promiňte. Říkal, že to má něco společného s fosforem. Víc jsem neslyšela. Merci. A ještě jednou upřímnou soustrast. Pojďte, honem, honem. Počkejte tady. Odpusťte, madam. Myslela jsem, že je to Jacob. Děti, odneste to do auta. Já odcházím. Nedovolím, aby mé děti žily s vrahem. Vy jste slyšela o doktoru Grangerovi? Od koho? Od Sary, služky u Arandelu. Ráno volala. Proč Jacob zabil Johna Grangera? Prý včera večer telefonoval a ptal se na fosfor. Mluvil se mnou, ptal se, jestli ho Jacob má. Řekla jsem, že nevím. A pověděla jste o tom manželovi? Chtěl vědět, o čem jsme hovořili. Víte, přišel zrovna, když jsem domluvila. Pane Poirote, mám hrozný strach. Vy odcházíte. Ale kam půjdete, madam? Nemám pojetí. Odvedeme vás na bezpečné místo. Byt. Nastup se, Alexisi. I ty, Kaťa. Šup nahoru. Hej, Poirote, co se děje? Vid, Monami, vid. Kam pojedeme? Za sestrami Tripovými. Bello, stůj! Thank you.
Mariosovou a její dvě děti odešla právě od Messie Jacoba. Je to on, že ano? Je to Jacob. To on zabil Emily a potom Johna Grangera? Uklidněte se a o jedno vás snažně prosím. O tom, že tady máte madam a její dvě děti. Ani muk. Ano, spolehněte se. Belo, dejte si své věci do pokoje pro hosty, ano? Děkuji vám, oběma. Pojďte. Merci. Mám na vás ještě jednu prosbu. Messie Bob je člověk, pardon, je to pes zvenkova, nikoli z města. A já pro něj hledám domov, až tady má práce skončí. Litujeme, pane Poirote, ale to bohužel nejde. Je tu Albert, víte, byl by proti. Albert? Náš pes přece. Springer Španěl. Bob by ho vyhodil ze sedla, víte. Tak vy máte pejska pro radost? Ducha pro radost. Albert totiž zemřel už před 3 lety, bohužel. Vybaluj si svoje věci, za okamžik jsou dole. Santy. To vy veslujete na té fotografii, mé dám? Ano, mývali jsme pramičku na Windermere. Na projížďky. Takže v Little Greenhouse jste se včera zdrželi do 8. Ano, míny se nevykroutíte. Povídá. A toho večera, kdy zemřela Emily, jste byli taktéž v tom domě? No, ano. U obou úmrtí byly stejné 3 osoby. Vilemína a vy dvě dámy. Vy myslíte, že jsme v tom měli prsty, pane Poirote? Podle vás jsme podezřelé? To je něco. Vyslechněte nás, pane Poirote, jako bychom byli normální lidi. Budiš, madam. Ale ne dnes. Dobrý den, pane. Dobrý den. Telegram pro vás, pane. Děkuji vám. Hastings si konečně. Odpovídat nebudeme. Dáte si něco, pane? Ují, kávu pro pána a byliné té pro mě. Tam k oknu. Jistě, pane. No, dostaň mě dovnitř. Kde je Poirote? Co to má znamenat? Uklidněte se, doktore Tanius. Unesete mi manželku a děti a chcete, abych se uklidnil? Vaše manželka od vás odešla z vlastní vůle, doktore. Mám tady telegram ze Scotland Yardu. Obsahuje analýzu lektvaru, který jste dal tetě Emily Arundelové. Chcete, abych to přečetl tady? K čertu s vámi, vašimi vykonstruovanými důkazy. Zavolám seržanta Keelyho. No, ještě ne, Hastings. Bob a já to musíme promyslet. Díky. Mimochodem, číšník z klubu, starý Walter, říkal, že se mnou chceš mluvit. Opravdu? Ano, u oběda. Přinesl mi dobropisy k podpisu a řekl... Teď mě napadá... Ano, myslím, že si ještě nezaplatil účet. Maličkost, říkal. Úplně jsem na to zapomněl. To leštidlo má opravdu skvělý účinek. Co je to? Míchal jsem ho sám. Z fosforu. Z fosforu? Tvou paničku Bobe zavraždili kvůli majetku. Doktor Granger byl zavražděn, aby se utajilo to, co už bylo známo. Proč a nač? To je mi jasné. Ale kdo Montpetit?
to mi stále uniká. Tobě však ne. Ty jsi to věděl od prvního dne. Takže buď od té dobroty a pověz mi to. Poslyšte, Poirote. Neříkal jste, že s tím má něco společného fosfor? Monsieur Bobe! Qu'est-ce que c'est, mon petit? Mon Dieu. Já přísahám, Bobe, že ti v žilách koluje belgická krev. Co vám prozradil tentokrát? Prozradil mi úplně všechno. Zítra ráno, Hastingsi, Bob a já zadržíme pachatele a dáme mu co proto. Nemůžeme začít po Arte. Ten se tady stejně neukáže. Monsieur Jacob už je tu, jak jsem slíbil. Bello, povíš mi, co se děje? Kde jsou děti? Posaďte se laskavě sem, pane. Mesdames et messieurs, mezi námi je vrah doktora Johna Grangera a Emily Arundelové. Je to jedna a ta samá osoba? Mějte strpení, seržante Keely. Věřili jste? Všichni až na jednoho jste věřili, že pád Emily Arundelové byla nehoda. Pokud ano, kdo byl na schodišti večer před tím pádem a co tam dělal? Já říkám, že ona osoba umístila do soklíku šroub s okem, ke kterému přivázala strunu a vytvořila tak nástrahu. Vilemína tu osobu zahlédla, lépe řečeno zahlédla monogram na županu, který měla ona osoba na sobě. Dejte ho do košíku, než s iniciálami T.A. Měla to být Tereza Arundelová. Minnie Loss nová mě nemá ráda. To je celá ona, obviní mě z vraždy. A ztratí se s majetkem tety M. Ale Emily upadla. Sama mi to potom řekla. Šlápla na Bobův míček a upadla. No, madam. A jak to všechno vím? Od samotného mesie Boba. Kdykoliv předvedl svůj trik, prozradil mi Bob odpověď. Kdykoliv skončil svůj trik, odnesl Bob míček do košíku. Když jsem se dověděl, že po tom pádu Kaťa našla míček na odpočívadle, bylo mi jasné, že ho tam někdo přemístil, aby to vypadalo jako nehoda. Příčinou pádu Emily Arundelové byla totiž drátěná nástraha. Nehoda nezavinila smrt vaší tety, ne. Po pádu byla vaše teta zhamožděná, ale stále žila. A tak to vrah zkusil znovu. A tentokrát měl úspěch. Já myslím, že smrt vaší tety Emily zavinila prudká otrava fosforem. Kdybych chtěla jaterní pastilky, řekla bych to. Onoho osudného večera, kdy Emily zemřela, požila nevědomky tuto jedovatou látku. Jacob mi ji dal dnes odpoledne. Myslím si to já a myslel si to i doktor Granger. Byl to vědec a znal mnohé aplikace a mnohé formy fosforu, jež jsou všechny jedovaté.
Telefonoval večer madame Taniosové a ptal se, má-li její manžel nějaký fosfor. Ten hovor měl zůstat v tajnosti. Ale Jacob Tanios chtěl vědět, o čem mluvili. Možná ano, ale Emily nezemřela mojí rukou. No, monsieur? Eh bien. Mám tady telegram ze Scotland Yardu, ve kterém stojí, že lektvar, který Jacob Tanios podal Emily Arundelové? No, monsieur! Je neškodný. A já se tedy ptám, kdo ji otrávil. Doktor John Granger svými léky, no. En médicament, docteur? I on se měl totiž stát obětí. Kde jinde bychom tedy našli fosfor? Ovšem je zamí. V jaterní pastilce, vložené do této krabičky, kterou Emily Arundelová měla vždycky při sobě. A tohle nám také zodpoví záhadný dotaz, proč byla zavražděna až po změně závěti. Mesdames et messieurs, mohu prozradit, že byla zavražděna už předtím. Zavražděna 3 dny před svojí smrtí? Chytré. Oh, jí. A byl to číšník ve vašem klubu, kdo mi ukázal jak. Jednou z jeho povinností bylo i doplňování sládek. Jenže budou prázdné dnes, zítra nebo za 3 dny, kdo ví. Záleží na lidech, kteří je použijí. A ovšem ani náš vrah? Který naplnil jaterní pastilku fosforem? Nevěděl, jestli ji Emily spolkne dnes, zítra nebo pozítří. Po její smrti jsme pozornost soustředili na lektvar Jacoba Taniose. Myslím, že osudného večera spolkla pastilku, která pomalu uvolňovala jed a zabila ji. Jaterní pastilky Emily Arundelové byly vždycky na dosah, takže kdokoliv si s nimi mohl snadno pohrát. Lektvar, který spolkla onoho osudného večera, kdy zemřela, nás svedl na cestí. Ve skutečnosti fosfor z pastilky vyvolal chemickou reakci v jejím těle, která z ní vycházela ve formě zelené páry, kterou někteří mylně považovali za její duši opouštějící tělo. A potom přišlo čtení závěti. Rodině se nelíbilo, co v ní stálo, no. Protože celé dědictví mělo připadnout Vilemíně Losnové. A tak obrátili svoji pozornost k ní. Bien sûr. Potom se do domu vloupaly ty 2 osoby. Zločinu zabránil generál, když spadl na zem. Vilemína Losnová a mademoiselle Sára oknem pozorovali ty 2 osoby, které prchaly z domu, ale nedokázali rozeznat, kdo to byl. Já, Hercule Poirot, to samozřejmě vím. Vy, monsieur Charles, a vaše sestra mademoiselle Teresa. Chtěli jste si vzít to, co vám podle vás právem náleží. Ano, ale to byl náš první a poslední pokus, Poirot. A večer potom jsme se tam nevrátili. Někdo jiný, ano. Aby zavraždil Johna Grangera, který se totiž právě toho večera dozvěděl o tom fosforu. A byla to táž osoba, která zavraždila Emily? Oui. S tím T a A na županu? Mám toho opravdu až po krk. Posaďte se, slečno. Mesdames et messieurs, pohledněte laskavě do zrcadla. Byl to totiž monsieur Bob, kdo mě na tuto zvláštnost upozornil, když štěkal na svůj odraz na skvěle vyleštěném povrchu člunu, dokud neměl jistotu, že jsem pochopil.
Vilemína Lawsonová zahlédla osobu v zrcadle a v jeho odraze zahlédla i monogram s písmeny D.A. A teď, mé dames et messieurs, uvidíte tato písmena bez odrazu změněná na A. Iniciály Arabely Taniosové. Byla jste to vy, madam, koho Vilemína Lawsonová zahlédla na odpočívání. Dejte ho do košíku, než probudí celý dům. Není mrtvá žena. Byla jste to vy, kdo umístil tu drátěnou nástrahu a potom pádu ji odstranil. Byla jste to vy, kdo vzal Bobův míček a přemístil ho na vrchol schodiště, abyste ho obvinila. A byla jste to vy, kdo zavraždil doktora Johna Grangera kvůli jeho podezření. Je to pravda, Bello? Ne. Vy víte, jak je surový. Vy víte, že bije moje děti. Bello, to jenom říkáte, madam. Jen ukazujete prstem. Říkáte, že se ho bojíte, že má tak hroznou povahu. Všechno jsou to lži. Protože jenom vy jste zodpovědná za vraždu doktora Grangera a předtím Emily Arundelové. Proč, Bello? Proč? Protože tě nenávidím, Jacobe. Nenávidíš? Ty mě nenávidíš. Kdysi jsi byl jiný a já tě proto milovala. Ale lidé se tě tady stranili a ty ses začal měnit, jen aby ses jim zavděčil. A teď nechceš nic jiného, než se vrátit do Řecka. Jsi strašný slaboch. A co mi může nabídnout Řecko? S dědictvím bych tu mohla žít se svými dětmi a držet hlavu zpříma. Jen kdyby umřela hned po té nehodě, dědila bych. A ty taky, Charles, i ty, Terezo. Kdybyste se do toho nepletl, pane, nezměnila by závěť a bylo by to skvělé. Máte srdce z ledu, madam. A nezasluhujete slitování. Ošklivá záležitost, když žena útočí na svého manžela. Oui. Ale něco dobrého z toho přece vzešlo. Vilemína Lawsonová se podělila se zbytkem rodiny o majetek Emily Arundelové. Aspoň mohu zaplatit zdejší účet. A co světový rekord, zkusíte ho překonat, nespát? Já? Ne. Odjíždím do Bonneville. To je v Utahu. Ale tam je poušť, pokud vím. A žádná jezera. Správně. Rekordy na vodě přenechám Campbellovi. Já je budu lámat na souši. A my pojedeme do Londýna. Ještě ne, Hastingsy. Nejprve musíme vyřešit něco na nejvýš důležitého. Byl jsem ohromen, že ano, Poirot. To ano, Bonami. Když si pomyslím, že Poirot má schopnost komunikovat s oním světem. Říkala jsem vám, že existují utajené hlubiny, pane Poirot. A včera večer se to stalo znovu. Opravdu? Kdo za vámi přišel? Vzbudil jsem se a cítil, jak to říci, něčí přítomnost ve svém pokoji. Pohlédl jsem nahoru a spatřil Springer Španěla. Alberta? Oui. A co říkal? Mluvil s Bobem, madam. Říkal, běž k mým paničkám, opravdu tě moc potřebují. Potom to musí zůstat. Víte jistě, že se bez něj obejdete? Vždyť vám velice pomohl s tímto případem? Ui. Nebude to snadné, ale... Pokusím se. Thank you.
českém znění hráli Jaromír Meduna, Vladislav Beneš, Aleš Procházka, Ivana Milbachová, Ljuba Krbová, Jan Šťastný, Jana Drbohlavová, Dana Sislová, Libuše Švormová, Milena Dvorská, Jiří Plachý, Petra Jindrová, Jan Šimik, Zdeněk Mariška, Martin Kolár, Marek Libert, Kateřina Halešová, Radek Škvor, Julie Alexandrinišová a další. Zvuk Svatopluk Cechel, produkce Zdena Sirotková, Jana Prášilová, překlad Nikola Brůder, dialogy a režie českého znění Jiří Kodeš. Ve studiu S pro Alfa vyrobila TV produkce SRO pro FTV Premiéra SRO. Televize Prima 2002.